Ahoj, je středa, takže vás zdravím u dalšího videa a tentokrát je to El Niño Academy, takže se budeme líčit a já jsem si na vaše přání vzala k tomu produkty od Fremont, což je vlastně, jak víte, už přírodní kosmetika, která italská, která vyrábí i dekorativu, která je taktéž přírodní. Je vyrobená na základě prosím vás, minerální, sirní vody, pak jsou tam nějaký, nebo sirní vody, počkejte, sirná, termální voda. Takže první, čím ale začnu, je tady ten spray, Active Spray, už jsem ho ukazovala v minulém videu. Je to fluid úplně jemňoučký, používá se na obličej a dekolt pro ochranu pleti před slunečním zářením, protože má SPF 50. Víte, co je skvělý úplně na ten obličej z toho důvodu, že je opravdu úplně jemný fluidík, takže si to krásně natřete na pleť a vůbec se vám nebudou ucpávat pory, ani nebudete se zmašťovat, takže je dobrý i pro mastnější pleť, stačí ho opravdu málo nanést na celou pleť a budete chráněné. Já ještě co se týče péče, tak si musím dát něco pod oči, protože jsem se teď probudila a já použiju taky od Fremont tady ten krém Advance, který je na oční okolí. On obsahuje proteiny z rýže a soji a další ještě skvělé látky a je na kruhy pod očima a na oteklé očička. Já už jsem ho právě delší dobu zkoušela a funguje to skvěle. Co se týče kruhu pod očima i teda té napuchlosti. A přišla jsem na něj v nějaké diskuzi, že to tam právě psala paní, že jí to moc pomáhá. Takhle hezky rozťupuje, je to takový fluid taky jemný, takže se dá právě krásně použít ráno pod make-up a nebude vám žmolkovat korektor. První, co použiju, je kompaktní make-up, který je naprosto skvělý, obsahuje právě látky, výtěžky z rýže, které vlastně způsobují to, že na té T-zóně nebo kde byste se mastili, tak ten mas právě absorbují. No a hlavně to obsahuje buro karité neboli bambucké máslo, které nádherně po celý den hydratuje a vyživuje tu pleť. Skutečně jako je to skvělý. Nemůžu říct, že by to zvýrazňovalo vrásky nebo tak, takže prostě i pro tu zralejší pleť je to velmi vhodné. Nalekejte se té barvy, když mi to přišlo, já jsem říkala, ježišmarja, to je barva terakotového květináče. Ale takhle to vypadá jenom v tom kalíšku a když se to rozetře na té pleti, tak to vypadá výtečně, mohla jsem mít klidně ještě tmavší odstín. Samozřejmě je tam houbička, abyste si mohli přes den vlastně doupravit pleť. Já k tomu nanesení použiju takovýhle štětec. Tady ty kompaktní make-upy, teda mimochodem, jsou velmi oblíbenou, vidíte, vůbec to právě není jako nějak tmavý. Ty jsou velmi oblíbené u pařížanek, které milují jednak rychlé líčení, jednak efektivní a hlavně, aby si to mohli přes den různě upravovat. Toho make-upu stačí velmi málo, strašně snadno se roztírá. Hezky sjednocuje pleť a kryje nedokonalosti. Jak vidíte, skutečně jako nemám barvu květináče. Já to teda nanesu takhle i přes oči, i pod oči. Samozřejmě skvělý je na kompaktní make-upu i to, že je snadno vrstvitelný, takže pokud máte někde nějaké červené skvrnky, třeba já tady mám trošku poprskaný želky, tak tam hodím ještě jednu vrstvu, zaťupuji takhle prstem a je to všechno zakrytý, nebo takhle prstem se namočíte ještě od toho make-upu a projedete to kolem takhle toho nosního chřípí, kde mnoho žen má poprskané želky, to je hormonální záležitost. No, kdyby někde byl nějaký pupinek, tak to tam ještě takhle poťukáte, takže vám to vlastně supluje i korektor. Teď jdu rovnou na obočí, tady mám odstín 1. A trošku chyba u té tušky, že nemá kartáček, to ještě budete muset vychytat ve Fremont. Tu jsem ještě neskoušela. Jsou dva odstíny. No, ta jednička mi sedí skvěle, koukám. Je to studený odstín, paráda. Teda, ale já jsem zjistila, že ta tuška na obočí to není jen tak. Teďka, když jsem s ní pracovala, tak ve chvíli, kdy vlastně nanášíte jako tu barvu, tak tam zároveň v tom je asi nějaký vosk. Takže vlastně to obočí se krásně připlácne k té kůži a je hezky upravený. Takže to je skvělý.
Ta dekorativní kosmetika bývá ve dvou různých baleních. Jednak v takovémhle plastovém a potom taky v takovémhle papírovém. To je jako hodně fajnšmekrovský papírový balení. V tom třeba mám tady ten stín. A to papírový balení je jako bytelný, jako velmi. Má krásný právě potisk, je to taková prostě příroda, z toho čiší. Vidíte, mám to tady i na tvářence. Helejte, už je tady zase kravál, blbnou tady zvířata. Teďka momentálně to je Batelda s Kryšpínem. Ukažte jim, no. Ano, dobrý den, já jsem Fofola. Jdím Fofola. Tak utíkej. Nejdříve tu tvářenku, kterou mám v odstínu 01. A naberu si ji na blendnící štětec a nanesu ji do očního záhybu. Až krásně k obočí vyjedu nahoru. U obočí samozřejmě nechám místo, protože tam přijde rozjasňovač, aby vytáhl to obočí nahoru. Použiju takovýhle krásný stín, který mám v odstínu 2, vše budete mít dole v popisu. Nanesu ho na preciznější blendící štětec a jdu s ním jenom do toho záhybu, ale tady trošičku s ním vystoupám takovýmhle krouživým způsobem, aby i když je otevřené oko, aby byl vidět, vidíte, krásně to tam jako rozsvítí. Tím okem bude dělat hodně krásný práce, je to takový svěží odstín. Teď si beru ten stín v hezkém obalu přírodním. Je to odstín 08. Je to krásná šedá se šimerem, ale to všechno je přírodní. Ty stíny neobsahují parabeny, neobsahují nikl, úplně nádherně se lesknou, však to už vidíte. A naopak obsahují třeba makadamový olej, makadamiový, jojobový, aby to krásně hydratovalo to oční okolí. Tady v tom záhybu lehce takhle s ním projedu. Ještě jednou tady ten mandarinkový odstín. Zase blendící štětec. A takhle krásně to rozblendím tu šedou a spojím ji s tou mandarinkovou. Teď použiju řasenku, která je objemová, zase obsahuje přírodní složky, jako oleje a vosky. Přiložím takhle kokořinku, aby mi udělala jakoby takovou linku. Já jsem linky nedělala z toho důvodu, že prostě já je v létě moc nenosím. Podle mě dělají příliš dramatický výraz a v létě je hezčí mít ty oči odlehčené, aby samozřejmě tím, jak jsou přes den potom unavené z toho tepla a tak, aby jim právě ta linka nepřidávala těžkost. Takže si pořádně projedu ty řasy, které mi tu linku suplují a oko krásně zvýrazní. Jak vidíte, tady ta řasenka opravdu hezky dělá objem. Použila jsem tenhle nádherný šedý stín, který teda má úžasnou intenzitu a pigmentaci. Podívejte se, to je bomba a jak hodně ho vlastně dokážu ještě rozmazat z tohohle jednoho máznutí do něj prstem. Můžete ho použít samozřejmě i na mokro pro ještě větší intenzitu. Vybrala jsem tento šedý naprosto schválně, protože prostě je to krásná kovová barva, která v současné době je velmi in. A výborně vypadá se zelenýma, modrýma i šedýma a hnědýma očima. Jak vidíte, s těma hnědýma úplně nádherně jako funguje, protože jakoby zvýrazňuje to jejich barvu tím chladem. A zároveň jsem velmi promyšleně použila vlastně i tady ten mandarinkový stín, protože když používáte nějaký studený odstín, jako je například ta šedá, tak je skvělé ho zkombinovat právě s nějakým teplým odstínem a ta mandarinka na léto úplně geniální. A mimochodem ten stín vypadá skvěle i na pohyblivém bíčku. Tady ta kosmetika Fremont je fantastická pro vás, které máte alergie na kosmetiku. Pro vás, které třeba máte velmi alergické, citlivé oči a když použijete běžné stíny, tak vás z nich slzí anebo vám dokonce otečou. Tady ty stíny neobsahují nikl, takže by to mělo být naprosto v pořádku. Teď si beru tvářenku a nanesu ji i jako by vlastně bronzer. Zkrátka, jako by s ní zahřeju celou tu tvář. Tady ta tvářenka obsahuje úplně jemňoučký šín. Přejedu takhle trošičku přes nos taky a trošičku přes bradu. Vidíte, úplně jednoduše osvěžený a rozzářený look.
A teď vytahuju teda úplnou bombu, na kterou jsem se strašně moc těšila. Je to taky minerální stín zapečený. A je tam v několika různých prostě odstínech. A já jsem si vybrala dvojku. Podívejte se. To je nádhera. Je složený ze třech různých odstínů. Můžete to samozřejmě použít na oči, protože je to oční stín. Ale já to použiju jako rozjasňovač. Podívejte, tak já to mám sem. Tak. Tam nabírám ten úplně nejsvětlejší. Pod obočí malinko ho smíchám s tou prostřední zlatou žilkou, ale opravdu jenom jemně. Oho, krása. A teď hlavně, na co se strašně moc těším, je, že ho tady tím výřkovitým štěcem použiju na rozjasnění těch lícních kostí. A věřím, že to bude bomba. A promíchávám ho takhle úplně celý. Všechny ty barvičky a už jedu. No tak to je nádhera. Vidíte to? To je krása. Já jsem se na něj tak strašně těšila a já jsem ho nepoužila do téhle chvíle, než jsem tady vám to začala ukazovat. Říkala jsem, ne, budeš pěkně trpělivá, užiješ si ho až na ostro. Ježiš, to je nádhera. Bože, tak tohle bude můj nejoblíbenější rozjasňovač, jak říkám, číslo 2. Takže ještě na nosánek takhle, malinko na špičku a na tarty. Fremonta má samozřejmě rtěnky, různý druhy, ale má tam lesk, který jsem chtěla použít já, protože jsem chtěla něco jako fakt lesklýho letního. Takže jsem si vzala zase bio, tady to je bio vyloženě, ono je většina, ta dekorativní kosmetiky bio. Mám v odstínu 2 lesk, který obsahuje nádherný shimmer, úplně, podívejte, jak to krásně leskne. A já jsem chtěla právě něco, co bude vypadat velmi přirozeně na těch, co bude vlastně jakoby vylepšovat tu vlastní barvu rtu a zároveň co bude jako hodně lesklý. Viděli jste, že to líčení prostě bylo naprosto jednoduchý, rychlý a zároveň efektní. Úplně to stačí k tomu, aby se tak nějak jako podtrhla a zvýraznila přirozená krása. Musím říct k tomu lesku na rty, že ten obsahuje ricinový olej, takže krásně vyživuje a hydratuje rty. I když si ho potom ojíte, tak cítíte, jakoby, že máte ty rty vláčné. Zároveň tady ta barva toho lesku úplně krásně rozáří celou tu tvář. Dá jí svěžest, jas a samozřejmě mladistvost. A na léto, já si myslím, že prostě tyhle ty lesky, to je úplně ideálka, protože když jste celé jako uvařené, tak samozřejmě na vás nic tmavého nebude vypadat dobře. Tak napište mi, jak se vám tady ten look líbil, jak se vám líbí ta kosmetika a co byste ještě dalšího rádi viděli. Moc vám děkuju za sledování, mějte se krásně. Ahoj!